Vítám vás u dalšího dílu ze Star Wars The Old Republic a jdem pokračovat za Geralta tam, kde jsme byli přestali, a to tam, jak jsem říkal, že hnedka zaběhneme tam za roh. Takže tak nějak bychom tam měli být. A ještě teda mám nový meč, takže samozřejmě vyzkoušíme. No a tady to je teda ten meč. Takhle nějak vypadá. Myslím si, že nevím, jestli je to lepší nebo horší, než to bylo předtím. Za prvý teda jako je podle mě lepší, že vypadá podobně jako tady ten. Mohl jsem teda koupit úplně stejný jako tady ten, ale zase, já bych radši, aby byli trošku odlišný, ale zase ne úplně jako byl tam ten. Akorát, že teda má je takhle přes sebe, takže to už nemůžu říct, jestli je to lepší nebo horší, to se rozhodněte sami. Mě to takhle nevadí, takže to je to jedno vlastně. Jediný, co nemůžu vyměnit, je právě ten, co mám v té levý ruce nebo vlevo na zádech. Prostě tady ten, co je teďka vlevo, no tak to je právě, ten vyměnit nemůžu, poněvadž je jediný, který takhle na těch zádech vypadá. Kdybych si do té ruky, do té levý dal jakýkoliv jiný meč, tak prostě tam nebude. Vůbec se tam neobjeví, stejně jako jsem měl úplně dřív, ještě když jsem hrál za to původního Geralta na tom svým normálním accountu. Tak tam jsem měl při takový ty sekáčky a ty nebyly vidět vůbec ani jeden. U většiny zbraní je to pak, že tam zůstane vidět jenom ten na pravý straně. A právě, že tady ty jsou jakž tak výjimkový, že... že vlastně jsou vidět všichni. No všichni, oba dva prostě. Za prvý by to bylo být všechny. A prostě tady byl kraviny. Ale jo, nevypadá špatně. Aspoň bude mizí čepel, na rozdíl od toho druhýho. Mimochodem, cestou semka jsem trošku farmil, takže... nějakých pár kreditů se sežene. Moderate influence, no vlastně to si hnedka vem. Líbí? Já si myslím. Parchante za strany. Já si sakra myslím. Jsou takový minibosové, to tady musím sundat, jako si to součást úkolu. Pěkně ho zakůh. A pro ně to asi moc pěkný nebylo. Samozřejmě dal jsem si do toho zase ten samý krystal, aby to nevypadalo tak blbě, že by každý byl jiný. A změna je život, takže tak nějak. Myslím si, že by to mělo být OK. Monkaby, co budeš předpokládám ty? A tady máme ještě nějaký týpky, který nemůžou samozřejmě odmítnout tvojí pomoc. Samozřejmě pomoc do hrobu, ale i to je pomoc. Tuhle ten parchant toho vydrží nějak hodně. Jo. Kretně, já nevím, jestli úplně přesně vydržím ty lagy. A to že jo. Tu je turecká gilda. O, proč ne? To je slabší než ten heavy. Tak to není zrovna pozitivní. Nechci si sakra spravit meč? Já si myslím. Myslím, že tohle musím asi rozbít, co? Jinak. Jako ty meče dal na záda hodně rychle, to musím uznat. A tady máme zavolat, jo? No, OK. You got me. Proceed. This is an emergency. The exchange is attacking. Yukabi is here. No jasný, takže ty tam mají teďka to Ukabiho. Takže vypadá to, že se tam budou muset zase nateleportovat. No, sice tady máme vedlejšák, ale já bych radši prvně odevzdal. Prvně samozřejmě musím vzít kredity, protože proč ne?
No a jinak jsem chtěl říct, že prvně bychom asi měli zachránit, ne, tady od nějakého toho ukábyho. Hodíme stealth a teď tě neuvidějí, ha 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 ha. Čau šéfe, za tvojím zádama. What shall it be? Does one die? Do both? You horrible one. You are both wretched, and now you here to rescue the woman and the traitor. I am Ukabi. Prej, umře jeden, nebo oba. Zavíte jí, to byla přece dohoda. Ty zasranej červe. Nejasný. I am your destruction. Look upon my body. Cortosis skin grafts. Intravenous colto injection system. Holographic targeting array. You are only mortal. I will always prevail. Já jsem jenom smrtelník. A on je kyberneticky vylepšený hajzl, no to to je, no. Přece jenom, není to jenom pouhej smrtelník, je to sakra generál. Finišovačka. Zelený sirajt všude kolem, díky moc. Co to na nás doprčit hodil? Teď to seber, nadem si pokecat. Už to zmizelo naštěstí. Já ten meč trošku kousnutý dozad, to není zase tak dobrý. Don't you dare talk. You brought him here, you tried to get me killed. No. Adoba, what do you have to say? Maybe, but you made the call to Ukabi. Kawabomba stupa, makinsalika. Mi bonawa tuipe, te bobagwa wada wanga. No, ale... Defy this woman, and you defy the greatest power in the galaxy. Boka, te talia shlekula. Voska kuapodnuta. How dare you? Ki asotopunyo, lilitse woto, sekototomote. Takže teďka ji buď to můžu zabít, anebo ne. Your wealth and power are worthless. I'd like him alive if you would. He is a powerful creature, and he may still serve a purpose. Besides, I'd like to hold him as an example before the Shadow Syndicate. And you, my lord, I am eternally grateful for your aid. This business has taken far too much of your time. No. Nechtěl bych mu dávat pěstí osobně, to by asi nemuselo být zrovna příjemný. Another mistake, and your life is forfeit. Yes, my lord, I understand. Thank you again for your assistance, and when Nashadar finally falls to the Empire, we'll remember the role you played. Jasný. To bychom měli. Víc už tady zachraňovat lidi nebudu. To bychom měli. Hadkartel Safe House, kde to přesně má být? Na to bych se podíval. Vypadá to, to ještě furt tady? Ne, Duros sektor. Tak to není tady. Nicméně ještě tady máme furt ten vedlejšák, já jsem na něj málem zapomněl, už bych se odteleportoval pryč. Takže to tady samozřejmě si je zapomenout. And you return alive. Have you heard? The Exchange and Stardogs have blamed one another for their negotiators' deaths. They have started a limited war. The truth, as they say, was the first casualty. Now, I believe you have a dossier for me. I looked. Half of the names I've never heard of. Yes, but if we can find these rising stars, they will soon be extinguished. An alliance with the Stardog's purpose and the Exchange's assassins would have been dangerous indeed. Takže jsme zase vyřešili jeden problém.
Takových řeším desítky, takže myslím si, že je čas zase přejít o kousek dál. Pokud si nejste jistý ohledně toho meče, tak je to ten samý meč, o kterém jsem mluvil s tím laserovým zaměřovadlem. Takže je to on, ale to zaměřovadlo má takhle dole pod sebou. Jak na druhé straně má ten kus drátu. No, tak to je ono a nevypadá to zas až tak hrozně nakonec. Tak. Koukneme, co máme za úkol. Chicks Intelligence Post. No jasný, OK. Why not? Jinak našel jsem zase samozřejmě nějaký věci, další kredity, něco jsem prodal. Takže máme 47 tisíc, to je špatný, zase mi to za chvíli bude hlásit, že to mám stovku. Takže docela mě začíná mrzet to, že tady nemám ten preferred status. Že nemám ten cargo hold vlastní, to mě hodně štve. No. A bych si mohl hodit zase taky outfit, že jo. Abych furt nechodil v tomhle. Tak si hodíme kápy. Kde to je přesně čeknout. Tamhle jo. No, tohle je vlastně vedlejšák, který vás semka dovede, abyste si tady vzali. Za první si tu můžete odemknout fast travel. Za druhý vás to sem zavede, abyste si tady vzali další hlavní úkol. Planetární. Takže to si myslím, že by stačilo, takže to je v pohodě. Tady máme agentku, takže uvidíme, co chce. Greetings. I heard of your success with the Shadow Syndicate. I was hoping you might put those talents to work for me. My name is Mardell Felth, Imperial Intelligence, and I am here to stop a revolution. Máme zastavit revoluci. I've been known to stop or start a few wars in my day. They call this place the Duros Sector, but it's not just Duros who live here. Alien refugees from across the galaxy have fled here. Fled from us. Now a leader has emerged to unite the different species. They call him the Flame, and we have killed him twice. Each time he reappears. The locals claim he is immortal. The Flame? A vždycky se znova objeví a myslí, říkají, že je nesmrtelný. A vlastně je to jeden z těch, co utekli od Impéria a oni se je teďka snaží najít. Third time's the charm. Only the Emperor himself can claim true immortality. But I'm not asking you to kill the Flame. Yet. Our only undercover agent in his gang was recently discovered and murdered. The Flame insisted the corpse be publicly displayed in Ranamas Square to taunt us. Jasně, takže to tělo toho jejich agenta, který byl zavražděný, je teďka vystaveno, takže je vám vlastně přitáhnout. They want something. Oh, there's no doubt it's a trap. But they have bait we are hard pressed to resist. Everything our agent found, all his notes, are pinned to the corpse in plain view. But every team I've sent to retrieve the records has come back in pieces. You may be the only one who could walk into this trap and survive. Aha, takže vlastně každý, kdo poslali, aby získal vlastně odhlasová zavěšený různý nahrávky a tohle, co zjistil. A nechtějí to nechávat lidem na očích, takže I won't do this for free. Of course. We have a healthy budget. The Minister of Intelligence is quite concerned about this rebellion. We need those records back. Admiral Dufant Arnge is due to arrive today to speak with the Huts about this problem. Once you have the records, use this on the body to burn it. We can't have them use one of our own as a rallying point. Takže vlastně já jsem to nedořekl, jsem spustil tu další konverzaci a nechtěl jsem do toho zase skákat. Tak prostě každý tým, který tam poslali, tak se vrátil na kousky a teďko by to chtěli krapet jinak, že bych já mohl být jediný, kdo by to mohl dát. No jinak já jsem udělal tady tu možnost pro prachy, za prvý se to hodí, protože věc tím souhlasí, protože ona je takovej trošku, no, ani ne pirát, ani ne vlastně jako bounty hunter, je spíš takový Tomb Raider, kdybych to tak řekl. Jsou taková vykradačka hrobek. A prachy prostě jsou prachy, jo. Takže to je pro ní v pohodě. Navíc zaklínači nedělají zadarmo, takže já sice hraju Sith Warriora, který by to měl dělat pro Imperium,
Protože já to hraju spíš jako vlastně melee Bounty Huntera, tak trošku, takže no to mi vlastně nemůže nikdo kecat, to je prostě můj osobní styl. A navíc to Geralt, takže to sedí. Ty meče mě serou, že se vždycky podělávají, nebo aspoň ten jeden, zrovna ten, který nemůžu vyměnit. To je docela prd. Jo, to jsou na jiný straně, to jsou za rohem, tak ty kredity nevemu. A já bych tady neměl brát kredity. Jestli je to speciální, když jste sundal nějaký tipky, jestli na to jste nějaký extra vedlejšák. Nevypadá to, že by byl. Na druhou stranu já jsem vlastně dokončil Balmoru z toho důvodu, abych dostal kompaniona, a teďka ho nevyužívám. Protože mi nesedí na můj herní styl, na druhou stranu proč ho nevyužít? Proč ho nevyužít v boji? Když člověk může. Jako on v tom není žádný rozdíl, ale abych neměl furt jenom tu jednu tu. Přece on za trooperku taky používal droida. Co je tohle tuk za týpka? Mercenary. Takže Bounty Hunter. Žoldák. Takže tebe spálíme, easy peasy. Tak a takhle zafungovala. Musí být blíž, nebo jako já nevím. Jo, dobrý. A? Útok? Jako všechno. Jenom jednoho asasina jste na mě poslali. Fire at will. Co to kam udělám to samý hajzla jeden? Netušil. Taky se už neviditelnit, no. Ještě, že viděl aspoň Queena, protože jinak by se mu vlastně obnovil život. Jo, a teď se k ní mám vrátit, jo, no tak to už jo. Jedeme na hlavní úkol. Teďka. Asi normálně to budu střídat, tu věc, že si budu dávat na konverzace. A pak chvíle má Queena na boj, ale teďka si ho necháme na tu konverzaci, uvidíme jak to dopadne. Když tak nebude souhlasit, ale to už je jeho věc. Dělej skoč, no, jsem přesně chtěl. Tak dobře, zase vydáme meče, zadáme meče, aby se zase opravil. Protože teda rozbité meč je docela sere. Nepřátelé? Ne, dobrý. Pohoda. Hadkartel v Safehouse. Hatové. Já jeho zle musím sliváky zasraný. You would be wise to bend to the great lord Rathari's will. Sign over the specified territories before he loses his patience. A zabrak, stejná rasa jako má Darth Maul. You're going to regret that. I'll tell you who this is. This is the apprentice of an over-the-hill Sith named Darth Barriss. Yes, that's right. My master and I anticipated your arrival. Have you also anticipated your doom? I have no quarrel with you, but Rathari must die. Aha, takže ne takhle nestvořilé a měli je kontaktovat master a ne já. I seek to relieve the cartel of the burden of Rathari's intrusions. Takže sázej na to, že vyhraju buď to já, anebo tady ten týpek vedle mě. Gyrik. You act as if you don't know how easily I could kill you. Mana mana, you eda iki, tukumluko charatrodo. Uda gunda dan gue gunda.
Sice je nemám rád, ale na druhou stranu je nechci zabít, takže bych si radši dal ten souboj. Doufám, že k němu dojde. Duel pěkně. Looks like it's time for a bloodbath. Fine, I'll unburden us of this intruder, but then you'd better sign on the dotted line. Lightsaber, nebuď traplej. Moje vybrosvordy jsou mnohem lepší. Cože, vážně, jedna abilita, ha ha ha. Impossible. Lord Rathari will still be you and your master's downfall. Měl by vyrůst, nebo že ho zachrání, a ne. Your master will be as dead as you soon enough. Oho! Akorát bylo trošku divný, jak to zastrčil jako lightsaber, i když to byl meč, ale... Ta otočka byla pěkná. Aha, takže tohle je jedna věc, ale defeat load toho Ratariho bude něco jiného, protože nikdy neviděli tak nebezpečný zvíře. The animal is about to be put down. Goodbye. No, je sice možná zvíře, na druhou stranu Geralt je zaklínač, takže loví zvířata a monstra a podobné věci, takže... Já si nemyslím, že by to měl být problém. Já si musím vrátit zase zpátky do... Vážně zase zpátky do tomto sektoru? Corellian sektor, OK. Tak to fakt teďka zrovna nechci, takže se teďka vrátíme do SIS. A uvidíme, jak to dopadne, jo. Aspoň jsme trošku pokročili, no. Konečně jsme viděli nějaký souboj nebo nějaký pořádný cutscény, ne jak minule, no. I když taky tam jsem zautočil na ty smugglery, nebo co to bylo. Ale tak... Kdo ví? Kvina máme na 4, Vetva na 17. Uvidíme, no. Já se budu pokusit mimo pokusit, já se budu pokusit. Zapte mě někdo, prosím. Samozřejmě to se mi myslel vážně, jo, ne, abyste se o to někdo pokusil. No, prostě... Chci se říct, že se budu pokoušet dávat jim ty companion gifty nějaký kupovat a prostě zvyšovat tu influenci na ně, ono pak za to se bude odvykat víc těch konverzací. Nevím, jestli o to stojíte, ale proč ne, zase si popovídáme a celkově ten vztah s těma companionem bude lepší a budou lepší v boji, takže určitě si je nechám takhle. The Flame is planning an attack on Admiral Jafar Ange. He can't know about this. I was supposed to... What exactly would you prefer? I didn't know. Admiral Jafar? Sir, I apologize. This is... I know who you are, my lord. It is an honor to have one of your stature helping us on Nar Shaddaa. Are you more inclined than Agent Maddle to tell me what threat has just been posed? Does this come from the Flame? Takže nechápu vůbec, proč to ten Flame nezměnil, že jo? Mohl to dát jako návnadu i s těma zápiskama nebo nějakýma těma nahrávkama, ale mohl je předělat, takže... Does the answer come with a bonus? I didn't realize Sith charged by the word. You needn't answer. I know the Flame has been monitoring my communications with the Hutts. I'm here to tell them the Empire will withdraw billions of credits of business from Nar Shaddaa unless they shut down this rebellion. Killing you would be quite a coup for the Flame. We must teach him the folly of targeting the Empire. I invite you to come with me when I meet with the Hutts. Your activities have made an impression on the cartel.
and it won't hurt your bargaining position to remind them of the power of the Sith. It never does. If you're interested, I suggest you go first, but flush out and destroy any of these rebels who might lie in wait. I leave for my meeting shortly. I hope to see you there. Knowing Admiral Jafarand, I'd suggest you go now. He'll expect the route to his meeting to be cleared before he leaves. Takže jakže mám vyčistit tu cestu, než on tam vlastně dojde. Má tohle cenu. Počkám si na další. Někde na Tatooine, nebo záleží na tom, kam pojem dřív. Další dvě planety jsou pak Tatooine nebo Alderaan. Asi poprvé a Tatooine. Stará dobrá pouští planeta. Samozřejmě, když jsem zase teďka dával ty prachy, tak Quinovi se to nelíbí, ale zase ten si to vynahrazuje tím, že souhlasil s tím. Vlastně, no s tím, co jsem říkal předtím, co jsem říkal, jakoby, no prostě víte, co myslím, tím, že mu pomůžu. Takže já to mám vyčistit a aktivovat tady ty beacony, aby věděl, že cesta je čistá, protože jsou jenom dva, když jsem si udal tři, sakra. A who cares. Zábavu si už jen tak jako tak. Tentokrát to nechci ukončovat, takže sice bych chtěl asi co nejdřív končit, ale když tak to protáhnu, snad to nebude vadit. Jenom doufám, že z toho nebude zase hodinovka, jako když jsme pouštěli Balmoru, to už bylo docela hovno. To zase nechci až tak moc dlouhý. Kraj zaměřil. Sakra myslím. Kde seš, Kvine? Zase flákáš? Ach jo. Taky osoba tohleto. Activate the turret beacon. Prašule. To se trvá. Hej, sejmi ho. Co to bylo za otočku? Tenhle útok je správná sekačka. Mám nějaký lékarničky, nepadly mi od někud, nepadly, no tak to vadí. To bylo jenom pěkně otočkou. Dobrý, byste měli být tuhý. Co tohle? Small influence. Tak to máš smůlu. Activate. Go to the hunt meeting. Je to tady, že? Jasný. Hodíme si takhle větší boost. Trošku rychlejší mount. Já nevím úplně jistě, jestli už mám tu druhou úroveň. Já nevím, jestli už jsem si to vylepšil. A teď tady bude konverzace, takže já si hodím teda radši med, že ta sedí víc, takže to. This is not your battle. You were not one of the Sith who came to my world to destroy it. It is the Admiral who led that attack. It is the Admiral who will die for it. What exactly did the Admiral do? Are you going to listen to this freak of nature? I am Gendai. My people had done nothing to your empire when they set upon us. They tore our world apart, slaughtered our children, or sold them as slaves. In fact, every species here has suffered an unprovoked attack by your empire. He's a terrorist. He raised an army against the empire. Destroy him! No, já si myslím, že mají... Má jako docela pravdu, protože Imperium bezdůvodně útočí vlastně na mimozemštěji, protože prostě má rádo. Imperium prostě to jsou akorát lidi, Sith purebloody, prostě takový ty červený, nevím jestli jste někde viděli, nebo jestli tady, já nevím jestli byl tady vůbec někde. Prostě takový červený, no. Jako Sith jako rasa. No a potom Chisové, což jsou vlastně takový modrý cápci s červenýma očima.
A jinak málo kdy se tam najde nějaký mimozemšťan. You are beaten. Go. Take your people and live in peace on another world. My lord, this creature should not exist. His species is a mockery of humanity, of nature. He's led a rebellion against the Empire. He's burned our factories, killed Imperial soldiers. I don't need to explain myself to you. I would not have this creature pass on a word of a rift between us. Your offer stands, for now. I cannot bring myself to thank one who represents your empire, but I am impressed with your mercy. We shall leave Nar Shaddaa. Perhaps there is yet a place in the galaxy where it is possible to live in peace. Docela zajímavá rasa tohleto, to jsou takový... Asi jedinej v celý hře, nebo zatím jsem jiného nepotkal. To bude zasladávat. I will respect your decision, but if these aliens continue to strike against the Empire, know that I will not fail to act. Not my problem anymore. You're right, and do not doubt that I will do what is necessary to protect the Empire. Make your report to Agent Maddle. I will let you explain how things came to end this way. Tak jo. Nemůžu se mountlout, to je docela na nic. Sám vrátit zase zpátky, OK. Vy neměli problém. Snad to stihnem. Rychle odtud vypadnout. Nasedlout na mounta a zpátky. O, to by nemělo trvat až tak dlouho. Myslím, že teďka nesestřelej teda. Což bych fakt nerad. A vypadá, že to zatím pojde. Tak uvidíme, no. Jinak tohle asi konec, ještě pokecám a ukončím tenhle ten díl. Bez tak to bude asi 40 minut možná. No, minimálně 35 to bude podle mě. Tu dima. No. Tak jo. Co ty tady jezdíš na ještěrce? I just received word from Admiral Jafarnd. He says that the flames surrendered and went into voluntary exile. Admiral Jafarnd thinks I made a mistake. I wasn't there. I won't question you. There are certainly reasons one might have to hate the Empire. Perhaps we all deserve a second chance. If you would take on another task for us, I have a message from General Colvin of the Imperial Reclamation Service. He believes you might be key to recovering the secret the Empire has sought for decades. Thank you for all you've done. No, že ta víceméně souhlasila, takže to není špatný. Tak jo, to je teda všechno pro dnešek, takže děkuji za shlédnutí, když tady dejte like nebo odběr nebo napište nějaký komentář. A zdar příště.